Nazdar děcka, toto je hudební hitparáda Chobotnice. Jako první se podíváme na výsledky hlasování a pak pro vás mám dva hosty. Takže celý týden jste mohli hlasovat, co je ten největší banger. Třetí místo, Robotický orchestr. Ten nedávno vydal stejnojmenné CD s nejlepšími hity a do naší hitparády se dostala píseň Bouře. Sice mám podezření, že se do hlasování zapojili taky roboti, ale co už. Druhé místo. Just Teen. Všichni ho známe. Je to jen obyčejný kluk, obyčejný teenager, který prožívá stejné problémy jako my. Toto je jeho love song. I am just an ordinary boy, just a teen. But when I met you, it was like a dream. It's just a beginning, here we stand. Now we walk in the city, hand in hand. A na prvním místě není nikdo jiný než Kitty. Tohle je její první písnička, která ale způsobila totální šílenství. Však posuďte sami. Ty takhle mňoukáš? Tak to budeš moje Kitty. Jak jako Kitty? A teď už ve studiu vítáme prvního hosta. Je to písničkář Marek, který nám přišel představit nové CD. Ano, po 5 letech vydáváme nové CD. Jmenuje se Písničky od táborového ohně a můžete si k němu koupit i zpěvník, abyste si mohli písničky zpívat pěkně u ohně. To je opravdu pěkné, ale proč až po 5 letech? Však víte, situace na trhu je teď opravdu těžká a je složité se prosadit a získat peníze na vydání CD. Roboti vám vygenerují písničku za 10 vteřin. Proč by měl někdo čekat, až napíšeme písničku, nacvičíme ji a nahrajeme? Stále však věřím tomu, že naši posluchači ocení, že jsme skuteční lidé, máme skutečné zážitky a ta hudba je opravdu od srdíčka. Ale přesto nám posluchači ubývají a je těžké oslovit tu mladou generaci. Jak jsem se dozvěděl, mladí jsou teď na tom TikToku a Instagramu, furt tam scrollují a každé video vidí tak 2 vteřiny. Pak hned skočí na jiné. Takže jsme se s těžkým srdcem rozhodli, že budeme dělat speciální typ obsahu pro tyto sítě, aby si nás mladí všimli. Třeba tohle video, to je Forest Survival. Jak rozdělat v divokém lese oheň. Pak tady mám ještě druhé video. To je Bear Fight. Krvavý souboj s medvědem. Na život a na smrt. Ale víte co? To je jenom póza, fake. Vždyť já jsem ve skutečnosti hodný člověk, ani mouše bych neublížil. Ale doba si to žádá, bohužel. Naším druhým hostem je zpěvačka Janička. Dobrý den, Janičko, vy máte taky nové CD. Ano, ano, dobrý den. Já jsem přišla z vesmíru, z hvězd. Přináším lásku a pozitivní energii. A moje nové CDčko se jmenuje Healing Matrix. O matici ve vesmíru, která vás ochrání před všemi ufouny a zlými spirity. Janičko, ale já se prostě musím zeptat. Vy jste nedávno oslavila 90 let. Stále jste plná energie, stále koncertujete. Jak je to možné? Jakých 90?
19. 19 mi je, ano. Jsem kosmická bytost a každé ráno mě ozáří Healing Matrix, plný kosmické a léčivé energie. Buďte pozitivní a mějte se rádi. Ano, ano, Janičko, už můžete jít. Tak co, děcka, co říkáte na naše hosty?